díky tomu, že nám procházela životnost starých padákových souprav a kompletů, tak a vlastně nám procházela životnost a v tom předcházejícím roce, vlastně, když už končilo, tak jsme jich měli pouhých 60 na výcviku celé brigády, tak já to hodnotím zavedení těchto nových padákových kompletů zcela jednoznačně pozitivně a samozřejmě, co se týká takových těch užitných vlastností toho padáku, tak též hodnotím pozitivně. Všechny padákové soupravy, které přišly ke 4. brigádě rychlého nasazení, jsou u 43. výsadkového praporu v Chrudimi. Má to logiku věci, jednak je to jediný výsadkový prapor v rámci celé armády České republiky a u brigády a zároveň všichni příslušníci brigády, kteří jsou na pozici výsadkář, tak zde provádějí výsadkovou přípravu a pozemní přípravu, takže to má logiku, že provádíme centrální přípravu zde. Tak já od zavedení toho padáku loňského roku mám k dnešnímu dni 11 seskoků a já jsem s ním spokojený. Pro mě je ten padák mnohem komfortnější, lépe se mi řídí a je takový stabilnější, takže pro mě jako pro výsadkáře já jsem s ním víc spokojen než s tím předcházejícím. Takže tady na letišti v Chrudimi probíhal výcvik 4. brigády v nasazení v cvičení se skocí padákem. Za dopoledne bylo provedeno 140 seskoků a z toho bylo provedeno 100 seskoků na padácích OP 12SL. Seskoky na padácích 12SL probíhaly z výšky 500 metrů, do jedné výsadky chodilo 15 výsadkářů a ty ve třech průletech po pěti lidech vyskakovali z výšky 500 metrů. V palubě to probíhá tak, že vlastně výsadkář nastoupí do vrtulníku, výsadkový průvodce je usadí na svá místa a pak na jejich pokyny ty výsadkáři provádí činnost na palubě, to znamená dává jim povel v styk, pak připravit na zakotvení těm pěti osobám a pak dává povel vpřed, když jsou na bodu vysazení, kde mají být vysazeny. Zkušenosti zatím jsou jenom kladné, hlavně jde o to, že je to naprosto jiný padák. Padák 12SL umožňuje pouze nucené otevření, což je z pohledu otevírání padáku nejbezpečnější způsob, který se otevírá za vrtulníkem. A samozřejmě tento padák má i větší plochu a větší nosnost, než měl padák OVP 80. OVP 80 měl padák nosnost 160 kg a OVP 12SL má 160 kg. Tak tento padákový komplet vlastně začal skákat v roce 2013 a v průměru ten výsadkář na něm může mít tak 3 až 5 seskoků. Zahájili jsme proces vlastně certifikace systému na výstroj a výzbroj, který doufáme dokončíme v průběhu tohoto roku a pokud budou finanční prostředky, že by se příští rok nakoupil a vlastně druhé polovice roku 2015 by se mohlo začít skákat s výstroj a výzbroj.